Tak jo? Tak čus, já jsem Kuba Chábek, dělám aktuálně v Heuréce a tahle přednáška sem typově vůbec nezapadá. Ale byl jsem před týdnem v Londýně a chci vám říct, jak jsem tam kalil a tak. Takže byl jsem tam na tomhle. Konference O'Reilly, nevím, kde si to někdo znáte, myslím si, že nakladatelství O'Reilly je známý a jejich přednášky jsou celosvětově hlášený a ne každý sám dostane. Jenom vstupenka na tuhle konferenci stála 60 tisíc. Takže proto mi přišlo zajímavé vám to říct, co jsem se tam dozvěděl. Hodně lidí určitě znáte tohohle týpka. Asi ne podle ksichtu, ale podle jména. Je to člověk, který už pár let nasazuje standardy, dogmata a tak trošku o každý zná jako otce mikroservis. Nebo aspoň se to o něm říká. Na druhou stranu tenhle. O něm jsem se poprvé dozvěděl, když jsem u něj seděl na workshopu. Je to James Lewis. A on ve skutečnosti je spoluotec mikroservis. Dělají spolu v TuckWorks a řekněme, že jeho znalosti jsou ekvivalentní tomu, jaký má Fowler. Takže super týpek, strávil jsem s ním 16 hodin v jedné místnosti, kdy jsme se bavili o mikroservisách. Nebyl to workshop, nebyl to hraní si s Dockerem, to si můžete vygooglit. S tímhle člověkem jsme se tam 16 hodin bavili. Spolu s dalším hroznou spoustou lidí, jako třeba z Bank of America, s lidma, co dělali kompletní osvětlení pro Manchester, IoT věci a tak. A bavili jsme se tam o mikroservisách. A nejen o tom, o architektuře okolo mikroservis. Takže super zkušenosti. A tím jsem jenom chtěl říct, že tohle, co jsem si nevymyslel, to bych nevymyslel. Zatímhle stojí tenhle pán. Bude to ta moje přednáška spousta malých tipů, který se hodějí. Konejslo, nevím, jestli jste to slyšeli, ale třeba na té konferenci se o tom točila každá přednáška. Je to hrozně důležitý. Uvědomit si, že ten kód je vlastně dřív nebo později odkázaný k tomu přizpůsobit se firemní organizační struktuře. Prostě řeknete si, jo, jdeme dělat mikroservisy, ale budete mít v týmu 60 lidí, 12 architektů a tyhle kraviny všechny, tak je to jenom otázka času, než ty krásné mikroservisy se skonvertují zpátky do monolitu. Prostě pokud chcete dělat mikroservisy, musíte mít malý integrovaný týmy. Nejde dělat v 60 lidovém týmu mikroservisy. To je proti tomu mluví tohle pravidlo. Další zajímavou věcí, co říkal, bylo tady ty 5 fází učení. Příklad. No, představ si, že máš prostě 20 vývojářů, jedno průťáka, nevím, 3 Scrum Masters, no tohle se snaží být v jednom kanclu dělat 20 věcí najednou a tak. A to prostě není v souladu s mikroservisama. Chceš, aby mikroservisa dělala jednu věc, aby se o ní staralo 3 lidi, jo? Prostě nejde dokupy mít tady hromadu lidí, starajících se o malou věc. Point is je, že prostě bude to trvat 2, 3, 4 roky a ono se ty mikroservisy vlastně spojí dohromady a tak. Je to tak. Tohle se mě třeba jenom hrozně zaujalo. Všichni, každý z nás, když něco hledá, tak hledá how to do it best. Jo, prostě googlíš, jak nejlíp napsat tady ten algoritmus, jak nejlíp udělat tohleto. Ale to ve skutečnosti dělají tady ty první 3 lidi. Ale když se dostane člověk na tuhletu hranici, nebo ještě tak na půl tady, když prostě člověk je expert v oblasti, tak on ve skutečnosti nedělá, co je nejlepší. Protože ono ve skutečnosti zjistíte, že není většinou nejlepší cesta, většinou máte výjimky a tak. Tak tohle se vám zajímavá myšlenka, nebojte se dělat věci jinak. Ne každá, většinou řešení nemá nejlepší cestu. Další věc je, nedělejte technologie jenom protože jsou cool. Teď je to prostě hrozný hype kolem těch mikroservis. Kdo nedělá mikroservisy, tak je stále za popisama. A to prostě není dobře. Mikroservisy máte dělat proto, protože vám nějak pomůžou, protože nevím, zlepší architekturu pomůžou, máte tak postavený týmy, tak dává smysl tak udělat vaší architekturu aplikace. Je prostě blbost říct si prostě, teď letěj mikroservisy, jdu je implementovat. Nedělejte to. To samé, pokud máte špatně napsaný kód, máte ohromnou spoustu bugů a takovýhle kraviny a řeknete si, jo, tak oddělíme to do separé služby, která bude komunikovat po síti.
to všechno vyřeší. Nevyřeší. Jen jediný co, tak budete mít spoustu problémů navíc. Mikroservisy neřeší špatně napsaný kód. Další super věc, to zase souvisí s tím bodem předtím, neexistuje univerzální řešení. Prostě není něco, co byste mohli nasadit a být s tím spokojený dalších 10 let a se všema dalšíma věcma, co tam budete implementovat. Jasně, v jednom momentě můžete najít super řešení na aktuální problém, ale nemůžete to samé řešení aplikovat na další problém a na další a na další. Ono to bude chvilku fungovat, ale dřív nebo později se to rozpadne. Konkrétní příklad tam bylo třeba s komunikací mezi těma mikroservisama. Byla tam přednáška, kde se popisoval rozdíl mezi Kafkou a ActiveMQ, ale tohle se dá aplikovat na cokoliv další, na jakýkoliv tyhle komunikační systémy. A na konci té přednášky se týpek zeptal, tak tenhle dobrý, a jaký vlastně mám použít? Ten prostě vůbec mu nedošlo point celý té přednášky. Použijte oba. Musíte vědět, na co který tool použít. Nebojte se nasadit 10 různých technologií, pokud jsou na ten job prostě dobrý. Nesmíte použít jednu technologii na celý váš projekt. Málo kdy to dává smysl. Další. Byli jsme tam v té workshopové místnosti 2 dny v asi 18 lidech. Jak říkám, byli jsme tam naše malinká Heurajka versus Bank of America versus lidi, co dělají IoT. Pak tam byl někdo z Aerolinek, dokonce tam byli lidi z Mercedes F1. To jsou kompletně rozdílné firmy. Děláme všichni něco jiného. Ale shodli jsme se na tom, že máme stejné problémy. Všichni jsme pořád dokola řešili to samé. Takže, teď se trošku podkopnu nohy, ale nepište knihovny na něco, co už pravděpodobně někdo udělal. Pravděpodobně už váš problém někdo řešil, dejte si tu práci, vyhledejte si to, protože prostě nejste tak úžasní, neřešíte unikátní problémy. Nejste Google, nejste Facebook, nemá smysl psát svůj vlastní jazyk. Ne, prostě to řešte jinak. Sorry? Jo, přesně. Orma nepoužívejte, to tam taky padlo, to je takový antipaten. Přesně. Jestli se vám vaše aplikace rozpádá pod rukama, jestli nestíháte fixovat bugy, jestli nevíte, kde jsou problémy, ať vás ani nenapadne jít a říct produkťákovi, musíme přejít na mikroservisy, pak se to bude líp řešit. Nebude. Jediný co, tak to budete mít na síti, což prostě, kdo z vás tady umí strejsovat si síťové věci, prostě. Ne, je tady hrozně málo lidí, to se vsadím, že ne všichni. Je to prostě blbost. Mrda, jeden. dva. Dobře, tak dva. Nedělejte mikroservisy jako řešení vašich existujících problémů. Další věc je, rozhodnete se pro mikroservisy. Buďte si jistý, že děláte mikroservisy. Jakmile začnete dělat něco, co komunikuje po síti s něčím a tváří se to jako dvě věci dohromady, ale ve skutečnosti je to ta samá jedna věc a je to spolu svázený už kódem, databází, kontraktama, je to jenom distribuovaný monolit. A to je zlo největší, to se prostě dřív nebo později rozpadne. Nemá to cenu, vyhněte se tomu za každou cenu. Jak jsem říkal, mikroservisy jsou hype. Teď. Neříkám, že to je špatný řešení. Rozhodně my je používáme, další tisíce firm je používají. Je to super, ale není to vždycky to nejlepší řešení. Nemá smysl váš blog rozpadnout na 5 servis. Pokud dělá to, že do něj přidáváte články, lidi je čtou a jo, to je celý. Nemá smysl tohle dělat jako mikroservisy. To samý. Někde jsem četl pravidla, že repozitář by neměl být větší než x souborů a tak. Je to kravina, vemte si Google. Řekl bych, že je to celá úspěšná společnost a celý Google běží v jednom repozitáři. Jo, může to fungovat, ale je to o tom si nastavit nějaký pravidla a vědět, co děláte. Nemusíte mít 1000 repozitářů. Modularized monolith, taky dobrá věc. Jo? Když víte, co děláte, můžete mít jednu velkou aplikaci, ale rozumně to rozdělit po týmech a tak, aby to dávalo smysl. Ne vždycky mikroservisy jsou odpověď. Mikroservisy se vám ale rozhodně můžou pomoct. A to třeba aktuálně řešíme ve UDC, že jsme hrozně zasekaný, vývoj je trošku pomalejší, než by měl být. A ve skutečnosti je to tím, že si šlapeme přes nohy a limituje nás právě ten monolit. Pokud máte takovýhle problém a jste si tím jistý, že
to vyřešíte tím, tak pokud nasadíte mikroservisy, budete mít daleko větší agilitu ve vývoji. Taky fajn věc. Rozhodně to nejděte dělat, protože se vám to teďka řekne, nebo protože jste si to přečetli na netu. Nikdy nedělejte něco jenom proto, že vám to někdo řekl, protože jste si to přečetli. Nebo protože jste byli na konferenci, za kterou jste dali 100 000. Ne. Jo, používejte mozek. Bolí to, je to náročný a tak, ale zase za to ty prachy berem, že jo. Prostě myslete u té práce, neposlouchejte každý slovo. Jeden z velkých problémů, co se tam řešil, byla konzistence dat a tak dále a tak dále. Tohle si myslím, že hodně z vás zná, ale zase jenom takový quick tip. Tohle je konzistence dat, dostupnost té servisy a kecám, dostupnost. No. Dobrý, sorry, zamotal jsem se v tom. Point is, můžete mít tyhle dvě. Nebo tyhle dvě, tak nikdy nemůžete mít všechny tři. Vždycky se musíte rozhodnout, že něco obětujete. Prostě buď jste ochotný přijímat sekundu starý data třeba, ale budete mít tu službu vždycky dostupnou. Nebo se řeknete, ne, nikdy nemůžu mít starý data. Pak ale se připravte na to, nikdy se nemůže stát, sorry. Chápete to, prosím vás, já jsem se v tom trošku zapotal. Jo, ale tohle je myslím hodně známý, ale na té konferenci se to pořád opakovalo dokola. Tak je to zajímavý. Management to neznám přesně, prostě nejde to. Je to tak, tohle ten, jako fakt je to matematicky dokázaný, že to nejde. Tohle už tady padlo, tak já to jenom zdůrazním. Monitoring je ta nejdůležitější součást aplikace. Je to podle mě důležitější než business, protože pokud vám ta aplikace neběží, tak žádný business není. Tohle si lidi musí uvědomit, musí to začít dělat. A já bych řekl, že monitoring je třeba mnohem důležitější než logování, protože na co vám je, že máte prostě spoustu seznamů s chybama, když vlastně nevíte, že se na ty chyby máte podívat. Vy potřebujete vědět, že se chyba stala. Pak až jí můžete jí řešit. Jo. A nestačí jenom, jestli servisa běží, neběží. Měli by se logovat, monitorovat další věci, jako třeba odezva té servisy. Na co vám je, že vám ta servisa běží, když vám bude na HTML stránku odpovídat se sekund? To je prostě, jak kdyby neběžela, že jo? Nebo já tomu říkám business state. Na co vám je, že vám běží servisa, která odesílá maily, odpovídá do jedné milisekundy, ale reálně, když tam pošlete mail, tak se nic nestane, protože nějak vnitřně umře. Jo? Musíte monitorovat i tyhle ty vnitřní stavy mikroservisy, což trošku jde proti tomu, že mikroservisa by měla uzavřená, že jo? Měla by se jenom zvenku na ní koukat. Tak tohle to třeba právě z praxe úplně nefunguje. A tohle se třeba dobře řeší tím, že se posílá jako vymyšlený zprávy. Mezi normálníma e-mailama se pošle fakeový e-mail a ověřuje se, jestli ten fakeový e-mail reálně došel. Tak něco takového. Je super tohle to dělat, bez toho vlastně nevíte, v jakém stavu aplikaci máte. Tohle to bylo jeden z bodů, který mě zaujaly nejvíc, protože v něm heuréka fail nula nejvíc. A to bylo, že my vlastně nemůžeme dělat mikroservisy, protože prostě nám chybí nějaký z těch bodů. A ono třeba nějaký mikroservisy máme, nějak nám to funguje, ale je to jen otázka času, než se to rozpadne. Prostě na to, abyste dělali mikroservisy, musíte psát testy, musíte mít automatický pouštění testů. A ideálně se to chce dostat do toho, že budete mít i automatický deployment. Rozhodně je potřeba mít DevOps kulturu. Bez toho to prostě nejde. To je přesně ten Conway's Law. Budete mít 50 lidí, kteří mají vedle dalších 20 lidí v DevOpsu a budete jim v Operations, budete jim posílat requesty, oni vám zpátky za týden odpovědějí. Ono to chvilku bude fungovat, ale pak jednou se nastane průser a celý se to rozpadne. Ty jsi vývojář a když potřebuješ nasadit aplikaci, potřebuješ server. O servery se starají Operations. DevOps je kombinace. Ať už, že jeden člověk umí oboje, nebo že ty dva lidi sedí u sebe. Jde o to, že aplikace a server jde vždycky ruku v ruce. Pokud chceš dělat mikroservisy, musíš to umět mít u sebe takhle blízko, abys to mohl dost agilně dělat. Continuous delivery jsem říkal. A tohle bylo zajímavé. Nesoustředit se na projekty. Projekty umírají. Prostě někdo vám zadá nějakou práci, víte, jeden děláte a pak ta práce skončí. Jo, to je prostě začátek, konec projektu. Si musíte soustředit na produkt. Řekněme, že prostě já mám zadání dělat heuréku, tak ji prostě budu dělat, dokud tam budu zaměstnaný. A
tím pádem jakýkoliv kód, který udělám, tak se o něj starám, dělám review ostatním a tak. Prostě není to pro mě něco, co za týden skončí. A o to pak se i vyvíjí ta kvalita, že prostě vím, že se o to starám já. To je další prerekvizita pro to. A nejčastější otázka úplně byla, jak má být velká mikroservisa. Je to úplně jedno. A s tím souvisí třeba i ty, prostě, když máte dva monolity, které spolu komunikují přes API, pojďme, asi to nemůžeme nazývat mikroservisa, ale řekněme, že architektonicky je to v pořádku, pokud to pro vás funguje. Ale na tohle se dá hrozně těžko odpovědět, protože ono je, mikroservisy většina lidí vnímá jako jeden pojem, jeden styl architektury, ale ve skutečnosti těch typů, já nevím, 7, 8, Bůh ví, kolik lidí si ještě vymyslelo svoje vlastní typy, že jo? Takže je v pořádku mít mikroservisu, která má třeba 20 řádek kódu. Takovýhle se běžně deployují na ty AWSka, ty serverless věci, že jo? A stejně tak je v pořádku mít mikroservisy, které se skládají i z několika repozitářů a mají desítky tisíc řádků kódu. Pokud to pro vás dává smysl a pokud to funguje. Samozřejmě není to prostě ta hypová věc, ale není to úplně architektonicky špatně, pokud vám to dává smysl. Serverless architecture, taky tam padlo na to pár přednášek, bavili jsme se o tom. Je to zajímavá věc, ale asi o tom úplně nebudu mluvit. Protože o tom ve skutečnosti moc nevím. Ale podívejte se na to, já třeba si to hrozně vygooglím. Byla tam hrozně zajímavá přednáška od Ministerstva spravedlnosti. Představte si, že naše ministerstvo nějaký přijde na konferenci a dělá přednášku. Tahle byla super. Tohle bylo neuvěřitelně super a mluvili tam... Týpek mluvil o tom, jak udělali vlastně formulář pro to, aby mohli lidi navštěvovat vězně ve věznicích. Že jo? Normálně se to dělalo, tady se zavolalo a čekalo se 3 hodiny na telefon, tam to někdo zapsal a tak a prostě bylo to hrozný voser, nikoho to nebavilo. Nebo se psali dopisy, které takhle pendlovaly třeba 3 měsíce a nakonec se člověk dozvěděl, ten termín je plný. A tak, ale prostě zajímavý problém. A oni se snažili prostě na tenhle ten monolitní systém ministerstva naroubovat krásnou webovku, prostě rezervační formulář, jo. A point je, že nakonec zvolili řešení, že se posílají e-maily těm telefonistům. A ty telefonisti je prostě denně čtou a dle toho zadávají rezervace. Je to sakra jednoduchý řešení. Není to nic cool, není to machine learning, není to prostě tyhle si všechny hypy. Je to prostě poslání mailu. Člověk jde a přečte mail a zadá rezervaci ručně do legacy systému. Ale funguje to a udělali to za pár měsíců. Což jinak by stálo mnoho milionů liber a mnoho let. Takže nebojte se dělat divný řešení. Pokud fungujou, pokud nestojí tolik peněz, jo, stojí to za to. A poslední tady mám. Tohle to řekl jak James Lewis, Martin Fowler dohromady. Ano, mikroservisy se nám teďka líbí. Jsou cool, pravděpodobně, nebo teď aspoň vidět, že fungují líp, jak monolit, lidi na to přecházejí, začíná se to ověřovat v praxi a tak, ale jsou tady kolik? 3 roky, 4 roky? To prostě není něco, aby to mohli nasadit aerolinky, to není něco, abyste mohli říct, ano, je to lety prověřený. Takže bacha na to, nemusí to prostě dopadnout dobře. Dělejte to velmi obezřetně. A myslete na to, že je to vlastně furt experimentální technologie. To je za mě všechno. Tak díky moc. Já jsem přemýšlel to na začátku, řekl, a pak jsem si řekl, že si nebudu kazit prezentaci tím, že bych se zeptal a musel bych to vysvětlit. Ale... Hele, jde o to, měl by si mít aplikaci, která dělá ideálně jednu věc a když prostě ji potřebuješ, tak se jí zvenku zeptáš, hele, tady mám nějaký data, proveď to, co děláš a dostaneš odpověď. Problém je, že ne vždycky je to takhle jednoduchý. Tohle si to můžeš udělat, když máš, já nevím, blbost, řeknu mikroservisu na konvertování floatu na integer, jo. Je to kravina, ale řekněme, že tohle to je příklad, tak by to mohlo být jednoduchý, ale... Tak pak máš prostě mikroservisu na 3 řádky, super, ale pak máš něco, budeš mít mikroservisu, která rozpoznává obličeje z fotek. Jo? Tak to prostě není 3řádkový kód. Ale čistě teoreticky není
důvod, proč by to mělo být 10 služeb. Je to jedna věc, dáš tam jeden obrázek a chceš zpátky jméno. To je prostě definice mikroslužby. A tahle ta bude ale pravděpodobně velmi velká, bude mít za sebou obrovskou databázi, takže už není tak mikro, ale furt to je mikroslužba. Pravděpodobně. Důležitý je mít tam tu separaci. Jakmile ti ty tři mikroslužbičky sdílej kód, sdílej databázy, tak už se to těžko nazývá jako mikroslužbama. Ale ono je to hrozně těžký, ono právě to nikdo reálně až tak moc nedefinoval a každý si to implementuje jinak. To je jak ten Agile. To podle mě za 5 let budou přednášky o tom, jak mikroservisy byly zlo a zase bude něco jiného cool, co zase budou lidi dělat a zase špatně. To je, takhle vyvíjíme.